To, kam mířím, tak je vlastně teda z toho pohledu té responsivní výuky a využití těch důkazů učení, takzvaný badatelský cyklus dle Helen Timperley, která ho popisuje. Ona popisuje v podstatě takový dva modely. Jedno je spirála, Spiral of Inquiry, druhý je badatelský cyklus profesního učení toho učitele. Myslím, u nás ve škole pracujeme v nějakém dlouhodobějším horizontu, kdy se rozvíjíme v nějakých dovednostech jako učitele, ale mně to přijde zajímavý vlastně i v tom pohledu menším, že já si můžu po nějaké hodině nebo lekci vyzbírat důkazy o učení, podívat se do nich a vlastně zkoumat, jestli míříme k tomu cíli, který jsme si stanovili a kde se nachází ti žáci a jaké jsou vlastně ty jejich vzdělávací potřeby, co se jim v tom vlastně daří nebo co se jim v tom nedaří. Koukám do těch důkazů o učení a najednou zjistím, že třeba ti žáci měli napsat nějakou argumentační esej, třeba k tomu, jestli je výhodnější mít spalovací motory nebo nějaký alternativní zdroje pohonu, nějaký třeba elektromobily a najednou zjišťuje, že oni nevědí, jak tu argumentační esej vůbec mají napsat. A tím se dostávám od svého oboru fyziky najednou k tomu, že je potřebu trošku rozvíjet v tom, jak mají argumentovat, jak mají využívat třeba nějakých konkrétních pojmů a znalostí z té fyziky, z toho mého oboru, k tomu napsání ty eseje. Ale ten problém je v tom, že nevíme, jak tu esej napsat. A může tam vlastně vzniknout, že to není jenom vzdělávací potřeba žáků, ale že já třeba nevím, jaké mám té eseji vůbec navíc, a že to je moje vzdělávací potřeba, a že teda potřebuji zabezpečit to, že ta esej bude dobrá, to ve spolupráci s kolegou, s češtinářem, nebo tím, že já sám se teda potřebuji něco naučit, rozkrokovat jim to, nějakým způsobem jim to zadání lépe specifikovat, nebo dát jim nějaký vzor, který budou moct zkoumat předtím, než jdou psát ten svůj vlastní výkon a na kterým budou pojmenovávat třeba tu kvalitu. A tam může teda probíhat, jak to moje vzdělávací potřeba, moje vlastní učení, tak vlastně i ta veškerá ta příprava toho, aby se to v té hodině stalo úspěšné pro ty žáky, kteří tu hodinu vlastně musí absolvovat a kteří ten praktický výstup potom nějakým způsobem realizují. Když to tedy potom zkouším zavést do praxe, tak potřebuji mít vlastně několik takovýchhle hodin, kdy se k té dovednosti třeba psaní té eseje budeme vracet. To znamená, já si musím najít nějaký další téma, nejenom na ty spalovací motory, ale když mi půjde o to, aby se naučili psát argumentační esej s využitím nějaký terminologie, tak musím přijít s nějakým dalším tématem, třeba jaderná energie, ano nebo ne. Přijdu zase s dalším tématem, který je fyzikální. V horizontu času jsem třeba o nějaký pololetí dál, ale rozvíjím tu jejich dovednost argumentovat pomocí fyzikálních termínů, odborných pojmů pro ty žáky v podstatě v tom kontextu, ve kterém to uvádět mají, ve prospěch nebo v neprospěch toho daného tématu. Co mě se na tom líbí, je to, že můžu respektovat svobodu žáků, můžu respektovat to, že si můžu zvolit, jestli chtějí stát na jednom konci toho problému nebo na druhém konci toho problému, nebo jestli chtějí o tom polemizovat nějak vyváženě a říkat, jo, má to jisté výhody i nevýhody, protože to, co pro mě je důležité, je to, že správně tam používají fyzikální odbornou terminologii, že chápou ten kontext těch věcí, že chápou, jak ty věci fungují a vlastně využívají to ve prospěch té své vlastní argumentace. Poté můžu zkoumat ty důkazy o učení a říkat si, jestli potřebují do další smyčky a ten cyklus ještě jednou zopakovat, nějakým způsobem vylepšit a posunout, nebo jestli můžeme skončit. A mě tady napadalo vlastně otevřít to naše přemýšlení a posunout se ještě k tomu, že když něco takového chci, aby se odehrávalo a chci, abychom žákům mohli poskytovat zpětnou vazbu, tak je dobrý začít u sebe samých, začít u sebe jako učitele, protože když si uvědomím, že tenhle badatelský cyklus vede nejenom k učení dětí, ale i k tomu, že já sám se učím a můžu přicházet i na to, že si řekneme, aha, no tak dnešní hodina se nám úplně nepovedla. Já jsem říkal, že to bude vypadat tak a tak. Uvědomuji si, že jsem to třeba i špatně zadal, jo, tak já třeba takovouhle svoji vlastní chybu, kdy skončíme v té hodině třeba neúspěšně, jako nestává se to v nějakém velkém měřítku, že by to bylo úplný velký neúspěch, ale mám na mysli to, že
doopravdy třeba špatně odhadnu čas, děti to nestíhají, přestřelím náročnost toho úkolu, vidím, že se s tím trápí, vidím, že s tím nejsou spokojení, tak to stáhnu na sebe. Třeba takovouhle chybu, že vlastně třeba já jsem udělal chybu v tom zadání, nebo že jsem špatně nastavil ty podmínky, nebo že jsme si to málo vyjasnili a že potřeba se s tím nějakým způsobem dál zabývat. A přiznávám to, že sám se s nimi učím vlastně tu spolupráci, kterou spolu máme a ten můj odhad té konkrétní skupiny, kterou zrovna v tu chvíli vedu, že se vlastně učíme společně a já můžu v tomhle nějakým způsobem pochybit.